jsem se zastřelil. Takový škvár vám přece nikdo nevydá. Směšné, vypadněte od mého nakladatelství. Promiňte, ale my jsme seriózní nakladatelství. To není spisovatel, to je blb. Ty myslíš, že chci zkrachovat? Děláš si ze mne srandu? Ale co? Sranda musí být. Já to zkusím vydat. Jo! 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 Je to horor. Nazval ho Černobílá márnice. Čekal na slova plná chvály a uznání. Čekal, že ho budou zastavovat známí. A obdivně se ho ptát, jak mohl napsat něco tak hrůzostrašného. Opravdu ho zastavovali známí. Ptali se, jak mohl napsat něco tak hrůzostrašného. Ale neznělo to obdivně. Hrozné. Směšné. Odporné. Ne. Jak kdybych nebyl, i když jsem, jako bych nebyl, tak čemu dále být? Stát se věčným na zemi i v nebi, i kdybych nebyl, budu věčně žít. Svědím, živý či mrtvý, svědím, tak pomírím, svědím, kdo se mi divím, že svoje zdraví nešetřím. Jen pouhý dým, svědím, nikým a ničím, svědím, co sám sebe zničí, že rozplyne se pověří. Jenom ten, kdo nám je mým, svůj zdím přes dočí, má slavu nesmrtelnou. Jenom ten, věčně žít, se dýmám, dým se obrátí. Vím, jak málo znamená, podléhá času proměnám. Já nedokázal překonat ten úděl, jen kvůli vám, jen kvůli vám.
jen kvůli vám, jen kvůli vám. No, když myslíš, tak co? Jak se ti u nás líbí? No, dobrý, no. A jak se ti líbí můj román, co? Román? Co to je? Na takové hlouposti já nemám čas, víš? Hrozné, on nezná můj román Černobílá várnice. Já jsem si tě vymyslel, člověče. Ty jsi postava z mého románu. Co ty se mi zdáš? Tak moc nekecám a laskavě ctím svého autora. A je to tady. Frajer je evidentně v šoku. Ale to se po smrti občas stává. No tak, uklidni se. To bude dobrý, uvidíš, no. No. Hele, a jak jsi vlastně umřel? Cože? Umřel? Proč bych já měl umírat? Ježíšmarja, vždyť já jsem se zastřelil. Ve vlastní ruce jsem držel pistoli, tady, takto, práz, ticho, tma, tak hezky mi bylo. To není fér, já mám být úředně ověřený neboštík. A hádá se s tebou někdo? Hádá, podívej se na mě, já přece žiju, já křičím, já se rozčiluji. No to přece neboštík nedělá. Když myslíš? A vůbec, život mě nebaví, já jdu znovu umřít. Tečka. Jo, a neruší, umírá. No ten chlap tomu vůbec nerozumí. A přitom je to tak jednoduché. Duchem se prostě stane každý, kdo zemře přesně o půlnoci. Věříte mi? Třeba si vezmete pistoli, jako on. Přiložíte ji ke spánku, prst se chvíli na spolu. Prás, prás. A najednou je z vás duch. Jo a ještě něco. Zkontrolujte si doma lustr. Ať na vás o půlnoci nespadne. Co se děje? Kde to jsem? Na hřbitově, frajere. Cože? Už jsou dušičky? No nic, budu zapálit svíčku. Ale ne, ty tady přece bydlíš. Ty jsi duch. Už jsem tě to jednou říkal, nespomínáš? Duch? Moment. Zvony, bimbam, práz. Já jsem duch. Já už budu celý život mrtvý. Já bydlím na hřbitově. No a co jsi čekal? Hotel Hilton s 15 hvězdičkami. Podívej, tady jich je víc. No tak podívej. Velký pohřební vůz, malý pohřební vůz. Hele, a tamhle hřbitovní medvědice, no samé hvězdičky. A k tomu hotel pod Čirákem. To ti nestačí? Nestačí, já potřebuji cigaretu. No tak si ji klidně dej. Nedělej si srandu z nešťastného neboštíka, nebo tě rozšvrtím za mrtvá. Klid, moment, kde jsem. A tady máme. Hele, Weigl, pro vás, šéfe. Toho mám jako žvíka, jo? Promiň, já zapomněl, že jsi zelenáč. Podívej, to se dělá tak. Vezmu trubičku, dám ji do dlaně, fouknu na ní. Hele, cigáro hoří. To já můžu, já jsem rodilý sportovec. V
Vdech. Výfuk. Hele, frajere, a jak vlastně funguje záhradní život? No, celkem jednoduše. Když někdo zemře přesně o půlnoci, je z něho duch. Dobře mu tak. No a každý takový zelenáč zelený potřebuje vlastního duchkmotra, který ho zaučuje někoho zkušeného, zbytové pro celého ducha přítomného a taky inteligentního, citlivého a... Inteligentní a citlivý to máš být jako ty. Samozřejmě, je to na mě hodně vidět, co? Víš co, až ti budu odpovídat, tak si radši pískej, abys to neslyšel. Víš co, anebo radši jdi rovnou spát. Já jdu určitě, protože to umření mě zmohlo. No moment, stop, stop! Zakazuje se, protože teď se budeme seznamovat, vyučovat a vůbec, neboli teď budeme v aére celkově dělat to, co si celý život nedělal, pracovat, rozumíš? Nestraž duchu, já jsem úředně uznaný neboštík a já chci mít svatý klid a lehkou zemi. Má úcta, jdu na věčný odpočinek. No ten chlap si to představuje neandertálec raketu. Ale pozor, to není jen tak. Duchové nejsou žádní hej nebo oči. Já tě představím a oni tě oficiálně přivítají mezi nás 49. Budeš frajer jubilejní 50. 50. Není vás nějak málo za celé věky? No ty starší to časem přestane bavit, až rozpínou se ve vzduchoprázdnu. No a ti mladší se zase občas nechtěně rozpustí ve smogu, takže nás bohužel spíš ubývá. Jedině já blbec jsem zase přibyl. Přesně tak, frajere, přesně. Jdeme radši na tu audienci. Ne, ne, vyléme za ducho. Plaveme na audienci, plaveme, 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 nečupičkujeme. Vilém, to jméno se mi možná nelíbí. Možná, pokud dokáže zahnat nudu. Jsi farný, matný a šedivý, nikdo se už vůbec nechví. Cizí i známý, chodíme sami, nudou se vytřínka pokří.
mě řekne každý rům. Co tady ti nákáš, nemáš co na práci? Ha, chceš mít rozškrábaný obličej? No, kočky mají povolené přece jenom neutání, kočky neštěkají, drahoušku. Nesahej na mě. Najednou ti to vadí, najednou si citlivka. Počkej, až budeš zase něco potřebovat, tak ty ještě přijdeš. Abys nepotřeboval ty mě. Hlupák, nafoukaný, namyšlený hlupák. Milý pane, možná si myslím, že jsi úpek světa. Vážená rado starší, vážený nejvyšší, mám čest představit vám váženého pana Záduchu. Vilém Záducha, spisovatel. Anastas, duch. Oni jsou tiše. A to je kdo? A to je nový duch, můj potřebec. Tak to je ten pisálek, jo? Kde jsi byl, co stane, když rada starších zasedala? Tady starší nasi asi rošlápl hudíka. Klid, máme svoji práci. Vítám tě mezi námi, duchu ze záduchů. Nuž, posaďme se. Posaď se i ty, duchu ze záduchů, a vyslechni naše moudrá slova. Musím se tě zeptat, mládenče duchovně zánovní, víš-li, co je náplň duchu práce jest? No, pracovní duchu náplň jest spátí a ve věčnosti odpočívatí. Já ničemu nerozumím, tě jako blbec si připadatí. Nece míliš, synu, náš cíl není malý. To říká dědek, co se věčně válí. Už od věků naše veliké jsou cíle. Jenže tyhle cíle poněkud jsou znílé. Těžký je náš osud, nově přišlý synu. Odneste mě odsud si z těch keců zhnilo. My čistíme špínu, jenž vždy život nosí. U nás o to prosí, u nás o to žádá. Já se z toho zblázním, zas mě bolí záda. Je možné, aby ducha bolely plotýnky? To je pouze tvůj dojem, syn. A mě pak, otče, já mám skříplou obratel. Já se půjdu po druhé zastřelit, ducha bolí plotýnky. Omluvte mě, pánové, půjdu se kapánek rozedívat. Těžká práce s ním bude. S tím písárkem. Poslyšte, Anastáři, co kdybyste mě ho přenechal, já už bych si toho panáčka soural. Ne, cestére, zatím jsem já nejvyšší a já přijímám nové věky zvíčky, také se dočkám. Ale já už tady čekám 300 let. Ještě to si počkáš. Co říkat? Okamžitě ho běž najít. A s dovolením, pánové, kus pauza, vínka míru, pánové. I ty, Viléme. Veli kouřím. A i ty potřebuješ ten zhoubný smog, kde se v něm můžeme rozpustit. Prosím, to není rozpouštědlo, to je cigáro. No a z toho je smog a smog je nám duchům velice nebezpečný. Pardon, milí pánové, dovolím si vám formou prevence. A když smouzan útočí na očkovanou vlíci,
posoudíti a k mocenci mému to kouření odpustíti. Ale houby odpustíti, pánové by to měli zkusiti, až potom soudíti. No, nám tady bude někdo říkat ti, co máme dělat, ti. A jestli si to s tebou neumí vyřídit tady nejstarší, tak si to vyřídím já. Co jste, ne, odpokojen. Zůstal několik těch jedných chodin. Bravo, Pantáto, pokrok! Gefír, nástup, jdeme dělat průzkum trhu. Co jste, mladší, průbojnější, ale já jsem pořád ještě velitel. No, já se tady omlouvám, nejstarší. Úlovek, pánové, úlovek! Kdo to zkusí první? Nikdo? Pane nejvyšší, je to na vás. Takový nějaký hustý vzduch, žádné chuti to nemá. Vždyť to není zapálené, s dovolením. Prosím, nejvyšší. Jak jsi kouš ďábelský podivný, dusíš svůj dech? Ale houby, dusíš cigáro, nejstarší, tak se to nedělá. Vezmu, vložím, potáhnu, šluknu si a vytáhnu. No a teď všichni. Vezmu, vložím, potáhnu, šluknu si a vytáhnu. Právně a jedem dál. Tak kupnout a zahodit, zašlápnout a zničit. Další si vyzvednout, chato jedna a zničit. Jeden. Všichni dámy. Devastovat duchy i zradou starší se tady ještě nikomu nepovedlo. Zajít si při poslední lečí v křeči. Halalí, lovecká sezóna úspěšně končí. Fakt to bylo boží. Ne, to bylo moje. Je pro naší. Oh, oh, to jméno se mi už začíná. Každá duše jako věc.
Veliké cíle mají duchové, říká rada starší. Houby veliké, příjemné cíle mají duchové. Třeba nočním karbaníkům kyticovat. Chlape, na co čekáš? No tak konečně dej ten flek, no. A k tomu stav se mu červenou opáce, máš přeci dvě osmičky, tak čeho se bojíš? No a teď to zaplať, ale za pokus to stálo, ne? A nebo mladým panenkám příšlé myšlenky našeptá. Neboj se, děvo, neboj se, noci je pláhá hebka, voní senem a světovým mechem. Spočiň se svým mladým tělem. Neboj se, panenko, řešit je krásné, nádherné, úžasné. Jak jsi to říkal? Mladým panenkám říčné myšlenky naše ptáva. Ať se mi to těžce říká, jdeme pracovat. Teď opravdu se těším na práci. Pomalu. Předtím bych tě někomu rád představil. A odmítá se. Komu? Tvému sousedovi zleva. Zprava jsem já. Můžem si to vyzkoušet. Správně si soused zprava. Odmítám seznamování. Kefíre. Pan se odmítá seznámit. No tak konec konců, to nevadí, že? On duchů je tady dost. O, pardon, to je omyl. Říkal se mi soused, ne sousedka. Říkal mi soused, ne sousedka. Samozřejmě se s vámi velmi rád seznámím, slečno. A Polena, sousedka zleva. Těší mě, řekl bych, že velmi šikovná sousedka. Pan je galantní. A to je snad u duchu špatná vlastnost. No, nehyle, nevíš, jenom taková neobvyklá. A hlavně, oni jsou sami takový burani. Burani? No a Poleno, to třeba jako já. Kefíre, neruš nás, když se seznamujeme. Kdo tady zhasnul ty světla? Osvětlovač! Zražděte to! No, to trvalo! Josef! No, Rajžo! Kdo tady seš? No, co je? Tak pojď. No. Jak jsme se domluvali pěkně? Dneska jedeme roční mítinga. Kdo však nechla se vypadit? Takže. Tam místa pěkně. Tak. Ah. Tak pozor, klid, znamená, klapka, akce! Jarmilko, věř mi, já dnes odpoledne opravdu nemohl, měli jsme důležitou schůzi. A včera? No včera to bylo školení, no. A v pondělí? V pondělí jsem byl na poradě. Porada je ti milejší než já, Jiří. Jarmilko, věř mi, ty jsi má jediná, ale naše schůze, víš, jsou ve společenském zájmu, opravdu. A že já tady na tebe čekám, to je ti úplně jedno. Lásko, nemuč mě, vždyť já jsem místo předseda se zaměřením pro kulturu a sport, ale miluji jenom tebe. Stop! Jozef, co to je? No to není diskuzní příspěvek na schůzi tohleto. To má být vyznání lásky. Pojď jedno kafe. No, stará, aby tady ruplo v zádech. Josef, to musí se jít, to tam musí být slyšet. No to tam říkáš vlastně, jo, no, podívej. Miluji jen tebe. Stop. Miluji jen tebe. Miluji jen tebe. No. Miluji jen tebe.
Josef! Miluji jen tebe, Josef, slyšíš? Miluji jen tebe, Josef! Odmítám seš na chlapečky. No, pomen, to. Na místa a jedeme to znovu. Celý, pěkně od začátku. Tak, pozor. Ty. Kamera, klapka, akce. Jan Milko, věř mi, já dnes musel poslouchat i schůzový keci. A včera? No, včera to se o mě pokoušel infarkt na poradě. Šéf chce kandidovat, blbec. Kam? Ani se neptali. A měl to vlastně úplně jedno. Ha, a dnes byl pondělí, co? Na školení. Chlastal si v pracovní době a říkáš tomu školení. Tak čemu si myslíš, že máme ty fondy, co? No, pro parádu určitě ne. Pro parádu máš tak akorát mě, že? Já se doma druhu nákupit, kohoutek kapet a taky se odlepují a pán se flátá po zkůzích. Víš ty co? Na takový život já ti z vysoka kašlu. Schůzuj si, rač se, chlastej, ale mě z toho vynech. No što, proboha? Kde jste to vzali? Ježíš Marjali, to má být mládeži přístupný. Víte nám to ani chladě. Můžeš, my jsme nedovolili. Co vidíš? Moment, moment. Ono to zas nebylo tak špatný, Josef. To bylo výborný, Leonko. Projďte nám to, úplnej blb. Co? To snad není možný. Já mám červenou knihovnu. Pěkně, ze života to bude. Jo? Životní realita, tak? Ha, tak Oskar je na cestě. Jasně, Rejžo. Ježišmarja, co se jí kládá? Co se stalo? Proboha, ty to je národní umělec. Ježišmarja, takový krásný text. To snad není možný. No co na mě tak čumíte, jedeme to znova celý a pěkně to ne. Tak jak mě to napsaný, proboha. Josef, přestaň se řeštat a sundej tu ruku z toho jeho zadku, sakra. Tak. Řesa, ono, pryč, pryč. Se odlepila řesa, no masker, no masker, tak nemůžu dát masker. Co chci číst, no? No tam vás jde, no ježišomaria, tak jde, nedá pracovat to. Počkejte na mě. Jene, Alpoleno, to bylo perfektní. Taky si říkám. Jene, to byl skvělý nápad, že to se mi odlepuje. Pipi, já se doma ve vaně držu, prádlo mi kape, koutek se odlepuje a pán, pan se vláká po si. Co je, kefíre? No, už jsme měli být dávno v hospodě. Ty by to mám karmaníku, tak rychle pojďte. Jdeš sám, kefíre, mě. Jsou lepší věci na práci. A co starý majinek? Kdo bude kibicovat jemu? No jo. Hostinská mu bude kibicovat kefíre. A stejně po něm jde, co začal chodit do hospodu. Kefíre, ona ho chce klofnout. Jo, ona ho chce klofnout. Thank you.
Kibicovat, srandu si dělat. A co dál? Ale pán je nespokojen. Pán je nespokojen. Nevím. A víš co, jak to vlastně vypadá s mezihřbitovním stykem? Se stykem to vypadá docela špatně. Žádná mě totiž nechce, víš. Ptám se tě na tvůj sexuální život. Ptám se na styk mezi hřbitovy. No tak ten funguje. Třeba rady starších si občas vymění pozdravné telegramy. Telegram s ústřicem. Blahopřejeme k výročí úmrtí. Naše upřímné blahopřání k založení Krkova. Gratulujeme po pravě zbytovní zdi. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší a džím mrtvoli. A co sport, kultura, obchod, nic? Sport, kultura, no neboj to. Rabuť, Vileme. Letíme do Šídova. Do sousední vesnice? Správně, na sousední hřbitov. Ale co tam budeme dělat? Nestarej se, uvidíš a leď. Zárucha Ústřice, jsem osoba ve věci mezi hřbitovního styku. Sport, kultura, obchod. Zárucha Ústřice. Vážení sportovní přátelé, vítáme vás na tenisových kurtech, kde probíhá mezihřbitovní utkání Ústřice Šidov. Ve třetím setu stav 40-30, meč bol pro Ústřice. A podávají Ústřice! Ústřice!
Sešli jsme se tady, abychom v čestném a sportovním souboji zpestřili náš smutný lukavský úděl. Místo toho, abyste se spojili ve jménu lepší budoucnosti nás všech, tak se tady berete jako psi. Uj, kecá. Neposloucháte? Za všechno můžou rady starších. Drželi si nás pěkně od těla a zabraňovali našim stykům. Podle toho taky mezihřbitovní vztahy vypadají. Hamba! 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 No tak, hamba! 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 Anarchie, zmatek, nepořádek, zneškodný! A vítám šéfa ústřícké rady starších, těší mě, pane Ať žije Vilém Záducha! Hip, hip, hurá! Nemůžu žít se po smrti. Nekecat, nekecat, nebudem už bez ducha, když nás vede Záducha. Nebudem již bez ducha, když nás vede Záducha. Hurá! Ať žije Vilém Záducha! Hurá! Nově ustavené okresní duch rady. Hurá! Ať žije Vilém Záducha, zaživa spisovatel. Hurá! Neuznalý, ale talentovaný spisovatel. Talentovaný. Velevážený pane Záducho,
Rádi bychom se s tebou jako s nejchytřejším z nás poradili. Tak, tak, chlapci, stav vyšší musí být, jinak to nejde. Máme problém. Dostali jsme další půlnoční příruznek. Chlap z Prahy. Ale měl smůlu, že dostal infarkt zrovna u nás. A to je právě ten náš problém. Je tu pár dní a už se cpe do vedení. Cože cpe? Do vedení. No do vedení. Tvrdí, že byl zaživa v Praze ve vysokých funkcích a že my všechno děláme blbě. Že on má zkušenosti a že to všechno vezme do svých rukou. Cože? No a jaký má ruce? Do růžová na každé 4 prsty a 1 palec. Hele, ale to já taky, 4 prsty a 1 palec a přitom nejsem z Prahy, víď vole, hele. Už jdete. Kariérista, to je takto teda ne, takové u nás nestrpíme, na takové platí jedině přísnost a ráznost, rozumíš, kapire? Ráznost. Máčku, pst, máš chvíli čas. Šéfe, paní šéfová tě volá. Miláčku, ty mě neslyšíš? Miláčku, ty neslyšíš? Slyším. Slyšíš, ale nedbáš. Ne, nedbáš. Pojď ke mně, lásko moje. Už jdu. Vyběž. To je prosím teď moc veliká dáma. Milenka nejvyššího duchrady v okrese. Milenka nejvyššího kočička. Když se pan milenec nahoru vyšvihne, hádejte, koho pan nejvíc to postihne, to musí prokázat, že už má na to, že patří nahoru a ještě víc. Ty jsou přednější. Šéfe, pozor, ať ti nevylekáme. Už se vzbudila. Ani nápad, spinka jako panenka. Spinka, spinka. A kdo to je?
ženská, šéfe. Chytrý chlapec, to vidím taky, ale která? Je, vždyť to je naše herečka. Z nočního natáčení tady u hřbitova, Leonka. No, Leonka Svitáčková se jmenuje. Fakt, šéfe, to je Leona. Šéfe, jdeme na to? Jdeme na to. Tak, jeden. Budíš šéf! Pomoc, mají snad, a má to nevíde o to. Šéfe, slez, nebo na tebe pošlu a polen. Šéfe, no, to jsi neudělal. Já už jsem klidný. Já už mlčím jako hrob. Tak se běž projít mezi hroby. Šup, šup. Chápu. Říkejte mi teď uklízečko, protože právě vyklízím pole. Slečno, to se vám jenom zdá. Myslíte? Ale nemyslím, to vím. Já měl taky hrozné sny, když jsem byl ještě mrtvý. Cože? Tedy, když jsem byl ještě mladší. To víte, to byly sny. Jsou tak hrozné sny. No. Před chvíli se mi zdálo, že jsem měla s Rejžou v autě. Zatáčka, hvist, bum, a pak už nic. Teď zas to. A na věží zrovna odbíjeli hodiny. A to nic. A co ví, slečno? Svobodná, anebo vdaná, svobodná, bez závazků? Sama samotinka se cítím. Jako ten kůl v plotě. Žádné laťky kolem. A nemohl bych být tou laťkou kolem já. Jste celý dřevěný. Celý? Ne, to nejsem. Já nejsem žádný pařes a tak. Já také nejsem ze dřeva. Nemáte náhodou nějakou sbírku doma? A víte, že mám? Chcete se jít podívat? Ano. Mám nádhernou sbírku laťek. Dřevěných. Šéfovi novou postel. To se jí stalo. Ale právě jsem jí oznámil, že měla dneska pohřeb. Nechá chej a plav. Potřebovala bych mluvit s Vilémem.
chceš říct, holčičko, s panem Záduchou? Já nechci mluvit s žádným panem Záduchou, já chci mluvit s Vilémem. Jenže on už je Vilém jen pro mě. Pro tebe už jen pan Záducha. Holčičko, neříkej mi holčičko, ty jedna pijavice z televize. Cože? No snad bys nechtěla uškrtit ducha, Leongo. Ducha nerad, nepřikrát. Co jsi chtěla po nejvyšším? Tobě se tak budu svěřovat. Děláš mi rohošku před vchodem a já ti budu vyprávět, o čím spolu budeme jednat. To určitě. Mě neurazíš. No, takovou pucnošku nejde urazit. Já nejsem žádná pucnoška, ty jedna hadice proradná. Teď jsem já, milenka nejvyššího. No a že zbyla ty. Ha! Začala si ho nudit. Podívám se mi prvou, čím pak si ho zlubila, když tě vidím, nemůžu říct, že bych se můj zlubila. Když tě vidím, bolí se mi čelo a taky zrak, když tě vidím, rozdí se mi všechno a je to tam. Když tě vidím, zvírá se mi podlatka, se ruka pěst, když tě vidím, zvírá se mi, že umrl tě činlý pes. Líbí Leona? Ne! A to, že je v
třída ženské, to se vám líbí? Vaše třída ženské a dělá si, co chce. A zrovna teď poslední Glenkou odletěl na Bahamy. Chcete být chytřejší než nejchytřejší? Ano, tak v tom případě jsem ke mně. Kujme, pikle, pikle, kujme, kujme, pikle, pikle, kujme, kujme, pikle, pikle, kujme. Tady, Jorge, a jeden, dva, tři, čtyři a jedeme. Zpívat. Je to v háji. Šéfe, pozůr! Vilenku, oni ho asi táhnou do urnového háje. No, asi ho chtějí dát do urny a vyvést přes hranice. Slyšíš? Někdo k nám jde. A pocestný. Přijez. Ta hůlku neklepat, nerušit, přezouvat se, no. Návštěvy přijímám každé pondělí a středu, bez výhrady. Milenku, co když jsou to strašidla? Vilene Záducho, povstaň! Viléme Záducho, vyzývám tě po druhé, povstaň! No, oni tady nejsou!
Okamžitě běžte na běžte ji najít! Tady jsou! Přivete sem! Nechte je, puste jí! Ani nevážilo! Peče ti do boca, rucho! Nemá co, nepršelo. Ale bude! Duchové už tě nechtějí. Nechtějí. Nemusí, já se uznám sám. Budeš hodován. A budeš souzen, vilé mezáducho. To vysoudím já, mě nikdo soudit nebude. Bude, Viléme. Bude. A bude soud. Soud, jaký co? Šéfe, oni mě představce svázali jako pošto. A tebe taky. Tiše! Zahajuji duchovní soud. I ty jsi odvolán, moja stále. Neosvědčil ses. Obžalovaní, vstaňte! Už stojíme! Nemu drží záducho, jo? Kdo se tady ujímá obžaloby? Já! No výborně. A kdo se ujímá obhajoby? Já! Vyhlašuji se obhájcem sex ofo. No, obžalovaný nemůže být obhájcem. No to ne, ale obhájce může být obžalovaný. Tak to berte tak, že jsem byl napřed obhájce a potom obžalovaný. No, dobrá tedy. Stejně mu to je kolem. Obhájce ustavují Viléma záduchu. Znáším námitku. Obhájce nemůže být svázán. Námitka se přijímá, rozvažte ho. No, ne, já nesouhlasím s procesním postupem, prosím vás, je tady někde právník. Nesouhlasím. Tam vidíte pak na místo. Teď dávám slovo obžalobě. Tam je předváděl na sobě, jak nikotin vede k chorobě. Jasně ale zní zákona litera, že největším zločinem je nevěra. Ale tady mám povolnost polehčující, já neznám žádnou věrču. Tady obhajoba skončila stání a jde si sednout. Vili? Obhajoba má právo na závěrečnou řeč? Závěrečnou řeč. A komu ji mám přednést? Tobě? Nebo snad tobě? Nebo snad vám? K vám, co provádíte soud, já chtěl bych podotknout, kdo z vás má právo mě teď soudit, když sám je zamčený domů. Zlý jsem byl, to přiznávám, zpítý mocí je jako trán, ale já jsem mohl takhle vládnout, jen díky vám, jen díky vám. Kdo mi stát provolával,
kdo mě dosadil? Kdo mi paty lízal a kdo vody pěl? Neumíte rovně stát, to je váš vinný díl. Vás každý rápas pokročil. Vše jsem z vaší vůle vyl. A vše, čím jsem se provinil, je, že hrobový klid ruší, že jsem po své smrti byl. Vím, že možná je to tím, že vznášíte se jako dým, že máte strach o vlastní stálost, o svůj stín, jo, o svůj stín. Kdo mi slávu provolává, kdo mě dosadil a kdo mi paty lízal a kdo hory pěl? Neumíte hrovně stát, to je váš vinný díl, z vás každý rád pastu odročil. A teď mi přitý státe soud, co tím chcete dosáhnout? Co pak může duch mrtvého může zahynout? Soud se sejde na poradu. Obžalova zůstane na místě. Slyšte rozsudek ústřického hřbitovního soudu. Obviněný Kefír a obviněná Leona Svitáčková usvědčení z trestného činu. No, Vilémku, mě nikdo neusvědčí. Ticho. Oba jmenovaní usvědčení z trestného činu na pomáhání tyranovi odsuzují se ke zbavení všech funkcí a stanou se po dobu 3 měsíců úklidovou četou ústřického hřbitova. No, já teda nevím, jak Leona Velká Stolice, ale já nemůžu být uklidová četa. Nemám totiž oranžovou vestu. No, ale jo, prostě, ale je zase oranžová. Mě na to mě oranžová nesluší. No, ne. To jsou na ní. Každý má hrobku a apartmán a budou se jí vyskakovat na chodáčka kurničky. A matem bude. A nyní. Žádám obžalovaného Viléma Záruchu, jakož i jeho žalobce a obhájce, aby se všichni 3 dostali ke stolici, soudní. Bude vynesen rozsudek. Obžalovaný Vilém Zárucha, bývalý šéf okresní duchrady, usvědčený ze všeho, odsuzuje se k rozpuštění v hustém městském tomu. Chopte se jí, chopte se jí! Ne, ne, nechte mě! Já jsem způsobila převrat! Chopte mě! A hlavně to jenom má se odtud nám uteče. A já husa jsem mu pomohla! A je to, a je po převratě. Ano, kopnu to pod tým nálobky a ztratím ho tím k šéfovi. Leono, dobře, dobře, dělej. No tak, makej, makej. No tak, co? No, řekni. Právě se rozpustil. Ale ne, ten duch zleva. Asi mu chudákovi netěsnila maska, víš? No, víš, když je. Moment, zaostří. Jdi. Taky se rozpustil. Ale ne, teď to byl ten duch zleva. Šéf pořád letí. Dobře, šéfe, dobře. Už mě ten daleko hled. Kam? Tam? Ale no tak. Leo, nebreč. Měl přece krásnou smrt.
kuřák, který se rozpustí v hustém smogu, to přece musí být krásné. Už umřel. Já nevím, že se hlavám daleko. Smrdím jak cap. Že to bude fungovat, tak si to nechám patentovat. Být bezvýznamný, jak kdybych nebyl, i když jsem, jako bych nebyl, tak čemu dále být. Stál se věčný na zemi i v nebi, i kdybych nebyl, budu věčně žít. Živý či mrtvý, tak pomíjivý, kdo se mi diví, že svoje zdraví nešetří.